stanice Chomutov město. Vážení cestující, rychlík číslo 615 Krušnohor, společnosti České dráhy, linky R15 ze směru Praha hlavní nádraží, Praha Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Teplice v Čechách, Bílina, most a Jirkov zastávka, který dále pokračuje ve směru Chomutov, Karaň Brunéřov, Klášterec nad Ohří, Ostrov nad Ohří, Karlovy Vary, Chodov, Sokolov, Kinšberg nad Ohří a Cheb. Pravidelný odjezd 11 hodin 50 minut bude opožděn. Předpokládaná doba zpoždění vlaku bude asi 5 minut. Omluvte prosím zpoždění vlaku. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati.